Tak vzniklo to tak, že jsem byl na jedné akci, kde byl i Roman. Zrovna byl čerstvě po amputaci a říkal jsem si, že škoda, jak má pod kolenem jen tyč a že by bylo fajn vytvořit na tu tyč kryt ve stejném anatomickém tvaru, jako je jeho zdravá noha. Já bych to nazval jako takový komplexní vývoj toho produktu, kdy vlastně za náma přišli s ideou, jo, chceme dělat kryty na protézy, přijde nám to jako super projekt a pojďme to nějak vymyslet, takže to ze začátku bylo o tom, že jsme fakt hledali ty nejlepší cesty, jak to vyrobit, nejlepší technologie, materiály a hodně jsme s nima ladili i vůbec tu tvorbu těch 3D dat. Říkali jim, jako tohle je prostě, tady je to moc tlustý, ta noha je hrozně těžká, tyhle ty zácvaky nefungujou, ty data potřebujeme připravovat trošku jinak, pak se to dá lakovat tak a tak, takže bych to řekl jako takový komplexní prostě proces, kdy přišli za náma s ideou a my jsme se to snažili nějak dostat do hotového funkčního produktu a vlastně hlavně i procesu, protože ty protézy se málo kdy dělaly, takže fakt ten klient přišel k nám a všechno jsme vyřešili u nás. Spoustu těch protéz se řešilo taky na dálku, že to vlastně skenoval nějaký externí subjekt a my jsme pak zpracovávali data a potom vlastně jsme toho klienta viděli, až když k nám přišel a nasadil se ten kryt.